Okay. Black Panther, Wakanda nech žije, Wakanda forever, jednak tomu chcete říkat, je nejnovější Marvelovka samozřejmě, která se snaží být poněkud vážnější, což dává poměrně smysl, když vezmete v potaz, že Chadwick Boseman, který vlastně hrál Black Panthera v tom prvním filmu Avengers a Amerika, kapitánovi Civil War a tak dál, zemřel v roce 2020 na rakovinu, což přivodilo Marvelu a tomuhle z tomu filmu teda spíš trošku samozřejmě problémy, nějaký plány ohledně scénářů se určitě museli změnit. Naštěstí ještě teda nezačalo natáčení, ale samozřejmě v tomhle filmu se musíme dozvědět, jak T'Challa zemřel vlastně v MCU. A to byl úkol, který jsem se tak trošku bál, jak to Marvel zpracuje, speciálně s jejich láskou k oživování herců digitálně. Nicméně bylo to poměrně vkusný, ale trošku dlouhý na můj vkus. Chápu, že pro někoho by bylo lepší vidět ho ku příkladu v tom kostýmu, jak bojuje s někým mocným a ten ho zabije. V podstatě by teda nebylo potřeba dělat digitální obličej Červika Bosmana, viděli bychom jenom jako by Black Panthera, ale já jsem vcelku rád, že to proběhlo takhle, jenom to možná bylo na můj vkus moc dlouhý, což je téma, který se tak nějak line celým tímhle s tím filmem víceméně, ono to má 161 minut, včetně titulku teda, což je docela Dost. A Ryan Kugler se evidentně pokusil udělat jinou Marvelovku, jak se to Marvel teď snaží dělat, ale přesto zůstat víceméně věrný trošku té tradiční struktuře a tak podobně. Až na to, že to prostě tak trošku překombinoval na můj vkus. Okay? V zásadě máme tady poměrně vážný film, kde je relativně málo humoru. Je tu pár scén, které jsou docela vtipné. Odehrávají se primárně mezi Shuri nebo mezi Lety Show Bright a mezi Okoje nebo Lupitou Niongo, která je hraje v tomhle tom filmu samozřejmě. A tyhle ty scény se odehrávají prostě v Americe a tak dál. Ale samotný děj teda po pohřbu čaly skočí prostě dopředu pár let nebo jeden rok, to je dohromady jedno. A samozřejmě máme tu nějaký tření mezi Vakandou a ostatníma národama kvůli vybránu, protože Vakanda ho nechce prodávat, což dělá a ta Angela Bassett, nebo ta prostě královna Vakandy, teď zrovna to čelová máma, kvůli tomu, že zkrátka Vibranium nebezpečný a ostatní národy by ho teda asi neměli mít, protože Wakanda extra ultra zodpovědná něco podobného. A dá se pochopit, že ostatní státy by tohle toho asi nevnímali moc dobře, že by tu vzniklo diplomatický tření a tak podobně. A já jsem tak trochu v tu chvíli si začal říkat, hm, že bychom tu dostali tak trošku jakoby politický thriller od Marvelu. A samozřejmě jsem věděl, že do všeho se musí zákonitě za chvilku zapojit Atlantiani vedení na morem, který samozřejmě byli i v, v traileru, takže jako nejsou na, úplně tupej, a přesto se obvykle nezajímám o to, jak se vyvíjí filmy, tak to jsem si dokázal vydukovat z traileru. Nicméně, jo, no, tak trochu jsem doufal, že to prostě bude víc o těch jednáních a třeba i o nějakých intrikách, no, mě aspoň teda napadlo, že by to o nich mohlo být. A samozřejmě, že všechno musí vyvrcholit nějakým velkým soubojem, je to pořád Marvelovka, nicméně ve finále. Intriky jsou brzy docela upozaděný, protože přijdou Atlantěni, začnou vlastně vyjebávat s normálníma lidma kvůli tomu, že mají detektor na Vibranium. Normální lidi podezřívají Vakandu a Vakanda následně je kontaktována na morem a ten zase s nima chce teda uzavřít trošku nějaký spojenectví a nebo je vyhladit a tak dál. Čili na tom je vlastně položený celý ten film. Lidi potřebují Vibranium a nikdo jim ho nechce dát. Vakanda a Atlantění mají Vibranium a nikomu ho nechtějí dát, ale zároveň teda Atlantianí chtějí vlastně začít válku s celým světem a to se vakantě zase tak úplně nechce, že ano. Čili, jo no, to je politický tření, který existuje v tomhle tom filmu a upřímně, ono není až tak špatný ale bylo by potřeba tomu věnovat prostě podstatně víc času a trošku víc jako nějakých rozhovorů a intrik a tak dál, aby to bylo reálně zajímavý. Ve filmu je to ale tak trošku odmávnutý a přestože jako konceptuálně to zajímavé je, tak ve finále zkrátka nemáme nějaký velký vhled do toho, jak vlastně probíhají ty zákulisní rozhovory nebo jako oni jsou ty provedeni nějaký kroky k získání vybrány a tak podobně, ale ty jsou prostě tak rychle odbitý, že mám pocit, jako by se vlastně víceméně nic nedělo, co se tady ty dějový linky týká. Jinak samozřejmě taky je tu hromada smutnění a taková debata mezi, mezi Shuri a tou Angelou Bassett, tou její e, mámou v podstatě, o tom, jestli vlastně existuje posmrtný život nebo ne, která samozřejmě vyplývá z té smrti Červika Bosma nebo Black Panthera, že jo? A to je věc, kolem který by taky v klidu mohl být vystavěný celý film. Je to zajímavá myšlenka a některé jejich rozhovory jsou určitě zajímavé ohledně tadyhle z toho tématu, ale bohužel e, ne no, ne, ne, není tomu věnováno úplně moc prostoru. A navíc teda další problém je, že v tom filmu je docela hromada postav, že jo, už jsem tady vlastně zmínil asi čtyři, které jsou poměrně důležitý, kromě nich je tu samozřejmě představená Riri Williams nebo Iron Heart a... Hádám, tak trochu dobrá zpráva, je výrazně méně otravná než v komiksech, aspoň pro mě, ale to neznamená, že je to nějak moc úplně dobrá a zajímavá postava. A to je v zásadě trošku problém celého tohle z toho filmu. Já mám pocit, že Black Panther, přestože mě se ten film líbil víc než drtivý většině lidí, tak zkrátka měl problém v tom, že většina postav nebyla tak úplně skvělá, zapamatovatelná a tak dál. Oni nebyli nějak špatný, ale nebyli úplně výrazný, možná kromě Mbakua, který je i v tomhle z tom filmu, pořád je zábavný a pořád je zapamatovatelný a tak dál. Nicméně ani Tčala, ani Shuri, ani ta Angela Bassett, Okoje, já nevím, kdokoliv prostě, nebyly nějaký úplně výrazný, zapamatovatelný, člověk se do nich nějak nezamiloval po tom jednom filmu. A to pokračuje i v dalším. A navíc je tu teda hromada dalších postav, z nichž některý podle mě úplně zbytečně. Třeba Martin Freeman s tou jeho rolí, kterou měli v jedničce, se vrací i v tomhle tom filmu. A já vůbec nevím, proč tam byl víceméně. Je to podle mě absolutně zbytečný. Jakože párkrát si zavolal svakandiany a to je víceméně všechno. A Riri Williams v podstatě to Samý, ono teda samotná její existence tak trošku pomáhá tomu, aby fungovala celá ta dějová linka, ale podle mě by se dalo úplně v klidu napsat ten příběh bez ní a byl by lepší a byl by kratší a byl by jednodušší a to podle mě měli tak trošku udělat, jenže je to Marvel, oni musí představovat nový hrdiny na svoje nový seriály a tak dál, a tak dál a samozřejmě jo no, jenom těžko můžou něco takového dělat prostě, nebo prostě, prostě už se rozhodli, že to budou dělat v každém filmu, v každém seriálu a tak se to děje i tady, Přes to, že tu na to není tak úplně prostor a úplně to sem nezapadá. Nehodí se to sem a tak dál. no. Dál samozřejmě musíme asi zmínit trošku Namora, který je docela dost dobře zahranej a vypadá celkem v pohodě, já dám, já nevím, mě vždycky přišel jen na mor, je jeden z nejhůř vypadajících Marvel charakterů a teď myslím v komiksu, kde jsou standardy dost nízko, ale prostě týpek v trenslích, co má normálně na kotnicích křidélka, podle mě vypadá jako debil a zkrátka v tomhle filmu, který se snaží brát hrozně moc vážně a omezit ty vtipy a reálně se zabývat smrtí, posmrtným životem, škodlivostí, války a podobnýma věcma, mi přijde, že podobný záporák tak úplně nezapadá. Stejně jako spousta dalších věcí. Zkrátka, sorry, ale když vám letí loď z pohřbu a následně prostě se před ním má otevřít brána, aby se mohla otevřít tahle brána, tak prostě před týpka vyjede umyvadlo a on se v něm musí chvilku cachtat, tak já nevím, proč dát takovouhle věc, která prostě působí jako vyloženě směšně, těsně za scénu, která má být smutná. Čili přestože tu není humor, který by rozbíjel tyhle z ty momenty, tak jsou tu prostě jiný věci, které pro mě rozbíjely některé emocionální momenty se skoro stejnou efektivitou, s jakou to zvládal humor v některých předchozích Marvel filmech. Kromě toho je tu teda taky trošku přeuštěno těch témat a hádám, že poslední taková větší kritika, kterou mám, je, že Angela Bassett, která teda hraje tu královnu, za mě místy opravdu přehrává docela brutálním způsobem. A to samozřejmě nemusí být její chyba, může to být režim, může to být bůh ale zkrátka já chápu, že postava v tomhle filmu je zlomená tím smutkem, děje se jí opravdu spousta věcí a to člověka může dohnat tomu, že je trochu jako víc emocionální a tak dál, ale to, jak hraje postava, bych čekal opravdu v některých scénách, že to uvidím spíš v nějakým ochotnickým divadle, než prostě v hollywoodském velkofilmu. Hádám něco podobného se dá říct o kulisách, protože tenhle ten film z většiny je natočený fakt pěkně, ale jsou tu momenty, kdy si budete říkat úplně, co to je prostě, dívám se na film od Azilumu a to mě prostě docela zaskočilo, speciálně je to taková podmorská jeskyně, dobře, film od Azilumu to přeháním, ale prostě je tu podmorská jeskyně, ve který felí chvilku šury s namorem a ta prostě vypadá jak docela levný set nějakého divadla, ne jako hollywoodský velkofilm s rozpočtem nějakých 250 milionů dolarů. Čili tenhle ten film opravdu umí být dobrý. I v těch emocionálních momentech, i v té akci, i v tom vizuálu, i v hudbě, ke který se ještě taky na chvilku dostaneme, ale e, prostě umí být taky extrémně špatný a je určitě trošku přehnaně dlouhý. Čili podle mě bude v zásadě to, jak moc si to užijete, záležet na tom, jak moc vám bude připadat prostě jenom zábavná ta vakantská kultura jako taková, který tady je vidět poměrně hodně a je taková africká barevná, jako by to prostředí je docela zajímavý, i to, jak vlastně tady fungují počítače a další věci je poměrně zajímavý. Takže jo, pokud prostě máte rádi zvláštní zemi, hádám fiktivní tady, tak to pro vás asi bude tak nějak víc cool, speciálně pokud jste třeba neviděli jedničku možná, kde už jsme vlastně tyhle ty věci tak trošku viděli předtím. A pokud prostě vám nepřijde na mor, jakože vypadá jako absolutní debil, tak taky třeba nebudete mít některé ty scény tak úplně, tak úplně zničený, díky třeba křídolkům na nohách a tak. A já vím, že to jsou takový trošku osobní věci, ale hej, jak je to moje recenze, že jo, chcete můj názor, hádám. Takže, jo no, dohromady, zkrátka přestože ty témata jsou zajímavý a přestože vizuálně je to místy fakt působivý a má to i místy dobrou hudbu, i ty dialogy, prostě některé dialogy o tom truchlení a tak dál, jsou podle mě zpracovaný fakt dobře, místy to tak trochu působí, jako že si tady někdo prostě zaved hadici z análu přímo do nosu, aby mohl čichat vlastní prdy, ale to se asi dá tak nějak čekat, když se Marvel pokusí být takovým trošku artovějším filmem. A jak jsem říkal, místy mu to fakt docela vychází jsou tady hrozně efektivní scény, kdy prostě úplně přestane hrát jakákoliv hudba, vlastně přestane jakýkoliv zvuk a my jenom sledujeme herce na působivý lokaci, jak se někam dívá a prostě jo, jsou tu scény takovýhle, které fungují, který působí, jako kdyby to sem přiletilo z nějakého artového filmu, a je to fakt dobrý. A zkrátka, jo, no, v zápětí je to tak trošku rozbitý nějakýma jinýma věcma. K hudbě, kterou chci zmínit jenom okrajově, je to jeden z filmů, který mě otrávil na, na nejvyšším levelu. prostě. A teď berte v potaz, že já nemám hudební vkus a na podobném levelu mě otrávil třeba Interstellar, který většina lidí úplně miluje, ten soundtrack, ok? Ale tady v tom filmu je jeden song, kde prostě lidi dělají takový jako... A zrychluje se to a... Ten je v tom filmu několikrát a mě z něj neuvěřitelně třeštila hlava ve finální fázi a tak jsem si musel na titulky, potom jsem si radši vzal prostě sluchátka, tlumící hluk okolí, abych nemusel tu hudbu poslouchat, což, ok, je to můj problém, nějaký divný s tím specifickým zvukem nebo něco podobného, ale když jsem doma pouštěl Hanse soundtrack, tak taky říkala, že z toho teda není úplně odvařená, takže nevím, no, chápu, že tady v tom jsem asi negativnější než 99% lidí, takže to hádám ani neberte moc jako nějakou velkou e, kritiku, ok? Jo, ale pokud náhodou vám ta hudba bude vadit, tak ve filmu jenom jedna potitulková scéna je v polovině titulku a jo, no, tím pádem nemusíte čekat až úplně dokonce jako debil, jako u nás čekalo skoro celý kino, protože jsou zvyklí, že Marvel má ty potitulkovky dvě. A i ta první scéna, co tam je, je v celku zbytečná, hádám, stačí, když se o ní přečtete na netu. Ale pokud se vám film bude líbit, tak se na něj určitě počkejte, asi budete mít radost. Dohromady i přes kvality, který bych u Marvelovky nečekal, musím říct, jako mě tenhle ten film prostě většinu času úplně moc nebavil. A já mu nechci dávat úplně nějaký dvě hvězdy a tak, protože tím bych ho přirovnával v podstatě k Morbiovi, takže jsem mu na čase dal tři hvězdy, což je vlastně stejně jako jsem dal Shazamovi a oni sdílí poměrně nějaký i problémy spolu tyhle z ty dva filmy, protože, teda Shazamovi, Black Adamovi, protože prostě Black Panther, Wakanda nech žije, je taky docela přeplácený film a musí kvůli tomu být trošku zbytečně dlouhý a tak dál. Nicméně, jo no, jako, pro mě je to trošku podobný, ale Black Panther, teda Black Panther uh, Black Adam, je pro mě snesitelnější v zásadě. Díky tomu, že ten film je tak hloupej a nesnaží se ani předstírat, že by třeba mohl být chytrej, i když tam nahodí pár témat, který by mohly být rozvinutý v nějakém inteligentním filmu, tak prostě je evidentní, že Black Adam to nebude. Ale Black Panther v Akadanech je vás místy tak trošku až nabejtí na to, že by třeba se tady mohlo řešit něco reálně inteligentního, mohlo by se to dořešit až do konce a prostě mohlo by to toho být reálně zajímavý nosný téma pro celý snímek, ale ve finále to tak úplně není. A díky tomu, že je to taky nakousnutých tolik věcí, to končí asi třikrát, protože tam chtějí zabalit každou jednu věc, kterou tak jako načrtli v tom filmu, tak to chtějí dát takový ten takový to hezký zakončení, jakože vzpomínáte, jak jsme vás běžně ukázali tohle, tak teď to rychle ještě uděláme tady, aby prostě jste si uvědomili, kam se jako posunula ta postava a tak dál. A prostě ten film končí hrozně dlouho, začíná hrozně dlouho, místy se táhne v polovině a jo, no, to je tak trošku můj asi hlavní problém s ním. Ale jako, to by hádám stačilo k tomu všemu, co jsem tady řekl. Určitě mi dejte vědět v komentářích, jak se vám to líbilo nebo ne. Já věřím, že si to najde svoje fanoušky, že lidi, kterým se to bude líbit, určitě existují, OK? Ale já to tak úplně nejsem, přestože vidím potenciál, který uh, upřímně. Mně moc nezáleží. Je to Marvel. Komu záleží na Marvelu v ještě v dnešní době? <laughs> ne. Dobrý, doufám, že Marvel se trošku schopí, že další projekt tím video líp, ale prostě za mě tohle není to, ten velký návrat, který, ve který doufám trošku pošíhal, která mě zlomila, jak tvrdilo moje video, že ano. Každopádně, jo, no, už se tady snažím ukončit tu recenzi hrozně dlouho. Díky moc vám všem za sledování, samozřejmě. Můžete dát like, dislike, odběr nebo cokoliv na tohle stop video. A teď kon hádám se, mějte, koukněte taky do popisku, jsou tam odkazy na Alzu, můžete tam jak, všechny vánoční dárky, dárky tam můžete nakoupit. Epic, epic, uh, dobrý odběr, koment. Díky MVP patronům a YouTube členům, mějte se někdy příště.